Also das wird jetzt Oberarm und Bizeps, Trizeps, Deltoid Training für die Arme. Also, this is a training for Bizeps, Trizeps, also this is a training for Bizeps, Trizeps, okay, Bizeps, ne? Trizeps, Deltoid, ne? And some of the serratus anterior and here the muscles of the trapezius, ne? Outside, elementary fitness and power, okay. Takže tu máme trénink na biceps, jo, na triceps, na deltoid, jo, na velký kapucínský sval, tedy trapezius, horní část, ne, a tady serratus anterior a děje se to venku, protože to je elementární trénink vytrvalosti a síly, takže jsem tady na kopci 600 metrů vysokým a vyšla jsem s tou tyčí nahoru a teď vám ukážu, co jsem dělal, jo. Tak jede. Začínáme bicepsem. We start with a biceps. And here the principle is 30 repetitions with about, can be about 15 kilograms. 15 opakování, 30 opakování s 15 kilama. 30 wiederholungen mit 15 kilo ungefähr. Das muss nicht so genau sein. Und das ist die Welt fürs Knie. Now we go triceps and other muscles. Serratus probably. So then triceps there. Go down and start with this. I am not good at this, so we're on 10 and here deltoid. Now power is aroused, so we calm it down and structure it with a kind of symmetrical movement coming from medical fitness training or from Qigong. Symmetry, breath, concentration. Takže tady se to potom zatížení asi tak na 80% maximálního vypětí se to potom stahuje, ta vzrušená síla, ta cirkulující síla v těle se stahuje symetrickýma pohybama. Čili se jako vylepšuje ta koordinace a podle pravidel toho Qigongu nebo toho medicínského sílového tréninku posilování se prostě ty harmonizujou ty agonisti, antagonisti a v Qigongu se prostě ukládá síla do těch končetin. And then we shake all this away. And we raise our arms with the beauty of surrounding nature a zvedneme ruce